Kruhové objezdy v Praze zřejmě zaplní reklamy. Zájem o pronájem vybraných ploch projevily 4 firmy. Není přesná definice, co to vlastně 3D reklama je, takže tam už to bude potom o tom jednání a o tom konečném vzhledu, co bude vlastně povoleno. Rozptýlí to řidiče daleko více a může dojít k nehodě při dobržďování nebo při samotné jízdě po kruhovém objezdu. Reklamy na středových ostrůvkách by měly kruhové objezdy udělat pro řidiče údajně bezpečnější. Tento způsob propagace prý zajistí, že řidič kruhový objezd určitě nepřehlédne. Oni ten kruhový objezd uvidí z větší dálky a tím vlastně změní to svoje chování, protože zpomalí, protože uvidí nějaký překážkový předmět, který je před ním v té komunikaci. Pro postavení reklamy budou muset firmy získat povolení. Zda reklama na kruhových objezdech bude nebo ne, rozhodne Rada hlavního města Prahy.